ledě první formace. Velké zaváhání Dýnce a Jan Hruška v první golové šanci. No, tak to mohl být velký průšvih hned v úvodu utkání pro Hradec. Stanislav Dýc chtěl samozřejmě ten kotouč dostat do středního pásma, ale nevybral si dobrou cestu, tyhle crosspasy přes hráče. Nebo jestli si nevšiml Jana Hrušky, podívejme se na to, tak si ho spíš nevšiml, protože tam ho Martin Herra dostal pod tlak a Jan Hruška přeci jenom měl od mantinelu a pak si sjel krásně do toho prostoru, stáhnul si to rukou a ta střela šla kousíček. Ta dál tlačí v útočném pásmu Ondřej Němec. Dočekal. Martin dočekal, ustál tenhle ten souboj, kotouč se nachází pod rybárem, stále zůstává ve hře, je hratelný. Martin dočekal v poslední fázi, do rádu, na gol! To se jim dařilo, ale všechno to bylo ze strany Hradce kontrolované. Nepouštěla Kometu do žádných šancí. Až ve chvíli, kdy Hradec třikrát zbytečně nevyhodil, to je jeden z těch kotoučů. Tohle všechno musí přes všechny čáry prostě přerušit hru. Tak teprve inkasovala. Tady vidíte, že Rybár po tom dočekalově výjezdu neměl ten puk pod kontrolou, že se správně hrálo dál. A tenhle nahozený puk, zřejmě to šlo někde přes hráče. Rybár, kdyby tohle viděl, tak by si s tím asi poradil, ale podívejte, jak je to skované. Možná, jestli to nebylo ještě tečované mezi ruku a tělo. Každopádně Kometa teď ty dvě minuty zámku ve třetině dokázala. Klička na útočné modré čáře, Šimánek. Dragoun vracel Šimánkovi a Čiliak skramsnul tenhle ten kotouč. Ačkoliv to vypadalo, že puk by nedolétl na úl Jiřího Šimánka. Já myslím, že teď Michal Dragoun to nevyřešil dobře, že měl jít sám do zakončení. Podívejte se, v jaké byly situaci. Michal Dragoun sám proti golmanovi, teď měl být sobečtější. Měl jít do zakončení, Jiří Šimánek by po případě dorážel, anebo by mohl nějakým způsobem tam atakovat Marka Čiliaka. Takhle je to zkažená přihrávka. A v podstatě... Erat. A jeho rána! Střela z první, to je celé kouzlo téhle akce. Krejčík natáhl tu střelu za osu, vytáhl ji až opravdu za polovinu útočné třetiny a vrátil Martinu Erotovi přesně. Vrátil mu tak, že mohl se do toho opřít z první. Tady to vidíte, jak přesvědčil hráče na středu, že musí jít s ním. Martin Erot zůstal vytažený. A navíc Patrik Rybár, Newton a další hráči Komety tam byli v dobrém postavení, takže Martin Zadžovič, takže možná, že Patrik Rybář to tu ztratil, neviděl ho, nevím, jestli mu proběhl mezi tělem. A Keller spolu s Dragounem v oslabení. Marek Čiliak likviduje tuhle šanci, která zprvu vypadala nenápadně. Teď pro změnu brněnský protiútok, Haščák, Hruška. Ondřej Němec se opřel do té rány malé před brankou. Promáchl při té dorážce, ještě jednou Ondřej Němec! Němec na dvakrát. Nejdřív zkusil tu nad ledem, do které se tam pokoušel dostat ještě Malek. A potom to vzal na sebe. Viděl ten provoz před golmanem, takže ji pustil nahoru a vidíte, že tam byl někdo výborně postavený. Jestli je to za Malek. Malek. Malek, ale tentokrát Patriku Rybárovi nedal možnost si ten kotouč najít a to je ten rozhodující faktor. Navíc Ondřej Němec přesně trefil pravou šibenici. Potrestal tak vyloučení hradeckého hráče. A stejně jako v prvním případě kotouč, který se hradeční hráči... Malé. Zohorna. A gol! Vítěz gol! Vynádherná střela! 4-0! Čas 36-26. Krásně, Zohorna. Teď přečetl Rybáru pohyb, nenahrával na druhou stranu podél brankové čáry a pověsil to na první tyč nahoru. Pravák zprava to měl v tuhle chvíli jednodušší, ale udělal to skvěle hokejově. Prostě teď bylo vidět, že u toho přemýšlí. Podívejte se, jak se podíval na druhou stranu. Zjistil, jak ta situace vypadá a vypálil nadhoru, protože viděl, že Rybár už klečí a je vlastně v té pozici dole, že tam to místo je. I kdyby směroval na druhou stranu na Maleta. Ondřej Němec. Jinek Zohorna. A zkusil i střelu na Kacetla. Malé.
Nečas. Ale Martin Nečas. Ale rána se otřela jenom o boční síčku. To je zajímavé, tak v téhle formaci prvnější trenéři složili k sobě tři útočníky praváky a přebral to Martin Nečas 5-0. Čas 42-01. A domácí tým napustil hradeckou branku Bůren. Zase skvělá práce celé té trojice útočníků. Hinek z Horna tam odvedl obrovský kus práce. Za prvé nejdřív se dostal k té střele, zakončil, pak získal ten kotouč pro Martina Nečase. Vybojoval ho tam, vidíte ho v souboji tady. Za chvíli za bránou, druhé dohrání. Teď si odebírá kotouč, nachází Martina Nečase a ten skóruje. A myslím, že Hinek z Horna neskutečné formě. Tak, jak se hledal v sezóně, jak putoval mezi Třebíčí a Kometou, tak... A Pardubicemi, tak já bych se ho teď nebál vůbec nazvat základním stavebním článkem. Přestože hrajou ve čtvrté lajně, tak... Erat. Laťovič. Ještě chtěl přistrčit Hinku Zohornovi. Do gólové pozice. Kvapil. Krejčík. Erat! A a nebo možná ještě Martin Zaťovič. Já myslím, že to byl Martin Zaťovič. Jak se tečoval. No, uvidíme. Ještě jedno. Teď to vypadalo na teč Martina Zaťoviče, nastavil tam čepel. To je prudké Eratovi rány. Asi jo, protože ten kotouč najednou zpomalil a zamířil mezi kacetlovy betony. Myslím si, že to byl Martin Zaťovič. A více i hned přihlásil rozhodčím svou vehementní radostí. Malé, Nečas. Ještě zkoušel nabízet kotouč Maletovi. Krejčík. Kulaši a gol! Michal Kulaši 7-0! To je demolice hradeckého Mountfieldu. Čas 47-39. Michal Kulaši měl spoustu času, podívejte se to překřížení tam a zase střela z první. To jsou v podstatě dvě Eratovy rány, teďka Kulašiho rána. To jsou všechno góly jak přes kopírák. Kometa střílí z té první nahrávky a trefují to dobře hráči směrem na bránu. A navíc je před bránou výborná zlona. Tady. Už jsou ve čtyřech. Gregorc. A tady navíc může dobře mířit Ondřej Němec. Ondřej Němec útočí jako obránce na hat-trick v tomhle utkání. Oslavení. Zatím pouze jediný obránce v historii a střílel v jednom utkání 3 góly. Playoff tedy Josef Řezníček 21. března 2000 ve třetím čtvrtfinále mezi Plzní a Třincem. Ondřej Němec jako druhý back v historii playoff se třemi brankami v jednom zápase. Poradil si s tím nádherně. A nebudou už útočit na Marka Čiliaka. Brněnská Kometa v třetím semifinále zdemolovala Hradec Králové 8-0. Po hat-tricku obránce Ondřeje Němce a bezchybném výkonu brankáře Marka Čiliaka. Zasloužené vítězství, Kometa byla důraznější v tom brankovém prostoru, dokázala si vytvořit šance a jak si získávala náskok, tak získávala i půdu pod nohama a nakonec v podstatě ten zápas dohrávalo. Pro Hradec jediná pozitivní věc dnešního večera je to, že zítra se hraje znovu a že se můžou připravit, že můžou se vyspat a zítra tady v aréně se sejdeme znovu a začíná se zase od první minuty.